Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je bezpečnostní expert pan Jan Skalický, kterého tím srdečně vítám. Jsem rád, že opět po mé nemoci si můžeme tady po vlnách Svobodného rádia povídat. A samozřejmě, protože pan Skalický je bezpečnostní expert, tak budeme se bavit o bezpečnostní situaci u nás. Pane Skalický, já vás tady u nás vítám a přeji krásný dobrý večer. Já děkuji za pozvání a přeju příjemný poslech posluchačům a dobrý večer všem. Na základě toho strašlivého střílení na Filozofické fakultě, o tom jsme už hovořili, tak se projednával ve sněmovně ten nějaká novela toho zbraňového zákona. Já jsem si něco četl, ale protože nejsem expert, tak tomu příliš nerozumím, tak bych se chtěl zeptat, jestli se to nějak ta tragická událost projevila v té změně toho zbraňového zákona, o kterém jste vy sám řekl před časem, že máme jeden z nejlepších zákonů vůbec na světě. Takhle, my máme současný zákon 119 z roku 2002 sbírky jako jeden z nejlepších na světě, ale kdysi dávno za první vlády pana Babiše a ministra vnitra pana Metnara byla potřeba v České republice implementovat nám tu vnucenou směrnici zbraňovou, s kterou nějakým způsobem si prorazila Eurofunta tehdejší. A bylo rozhodnuto, že se napíše kompletně nový zákon o zbraních, kterým by se ta směrnice implementovala. To znamená, tento zákon, který se v současné době projednává, tak jeho kořeny jsou v rozhodnutí první Babišovy vlády a vedení rezortu ministerstva vnitra panem Metnarem, který vytvořil takzvanou Metnarovu komisi z odborné veřejnosti, přiřadil k tomu příslušné úředníky ministerstva vnitra a začal se tvořit zákon. To znamená, ten zákon se tvořil způsobem, jaký se tvořit má, to znamená za účasti odborníků, za účasti úředníků, kteří mají příslušné odborné kvality. Tvořil se dostatečně dlouho. Měl být přijat v minulém volebním období, ale do toho přišel covid a celá ta hysterie kolem covidismu. To znamená, ta sněmovna přestala pracovat tím obvyklým způsobem. Takže jako nouzové řešení se zvolila ta novelizace zákona 119, taková ta implementační, to byl ten zákon 13/2021 sbírky. A tento zákon víceméně v tom minulém volebním období šel k ledu. Nicméně byl prakticky v mašličkách, byl hotový a v celku vyvoněný. Po nástupu této vládnoucí garnitury se tento zákon oprášil a doznal jakýchsi změn, které nebyly bohužel k lepšímu, a byl projednán ve vládě nebo v legislativní radě vlády, ve vládě, a nyní byl projednán v Poslanecké sněmovně parlamentu České republiky a je na cestě nebo už doputoval do Senátu, který se k němu má vyjádřit. To znamená, tento zákon vznikal naprosto nezávisle na té tragédii a tento zákon vznikal tak, jak zákon vznikat má, vznikal na patřičné jaksi odborné úrovni a zaplať pánbu došlo k té tragédii v době, kdy už prakticky pozměňovací návrhy do toho zákona moc vkládat nešly, protože bylo po druhém čtení, když k té tragédii došlo. A protože pochopitelně dodnes nejsou žádné výstupy rozumné, relevantní z toho vyšetřování té tragédie, které by označily případné mezery v systému, které by se daly legislativně upravovat, tak pochopitelně nemá smysl jakkoliv uvažovat o zásahu do zákona, který tam byl poměrně kvalitně připraven, byť některé, můžeme se potom bavit, některé nedostatky samozřejmě má dokonce i závažné nedostatky, které tam byly implementovány tou současnou vládnoucí garniturou, tak samozřejmě nedošlo žádnému zásahu, zákon nebyl vrácen do druhého čtení, aby byl nějakým způsobem upravován nebo mrzačen. A teď uvidíme, jak bude projednáván v Senátu. Očekává se, že by tam mohl projít v celku bez pozměňovacích návrhů, že nebude vracen Poslanecké sněmovně a že by mohl nějakým způsobem být schválen. Byť účinnost tohoto zákona je plánována až na 1. ledna 2026,
A to z toho důvodu, že tento zákon úplně mění systém té správy toho civilního držení zbraní, zejména centrální registr zbraní, který se bude muset kompletně předělat. To znamená, tam ministerstvo vnitra potřebuje čas na to, aby vyhlásilo výběrové řízení, aby si nechalo naprogramovat nový centrální registr zbraní a nějakým způsobem celý ten systém si implementovalo. Proto je tam ta dlouhá legisvakance na to, aby se tyhle ty věci mohly naplnit. Takže to je k tomu novému zákonu, říkám, nesouvisí to vůbec s tou tragédií. Vy jste ale hovořil teďka právě před chvilkou o tom, že tam má některé nedostatky a mě by zajímalo právě z vašeho hlediska, protože jste odborník, co to je za nedostatky? Takhle, ten zákon, co vznikal víceméně v tom minulém volebním období, tak jsou tam určité nepřesnosti, které se snažili poslanci v rámci toho demokratického procesu opravovat. Legislativní rada vlády, této současné, vyhodila ze zákona již navrženou preambuli, to občané této České republiky mají právo nabývat a tak dále, tak ten byl pozměňovacím návrhem pana poslance Hellera, tam byl vrácen, stejně tak tam byla opraven paragraf 62, který nějakým způsobem reflektuje na ten nový systém elektronizace správy zbraní i zbraňových registrů. To znamená, že je zbytečné nutit, když se někdo si jde zastřílet na střelnici, aby tam zapisoval tu svoji zbraň, ze které střílí, protože ta zbraň stejně je v registru. Takže to se podařilo opravit. Bohužel, přestože tato vládnoucí garnitura má ve svém programovém prohlášení zachování práv všech legálních držitelů zbraní, tak tam docházelo k určitému zpřísnění v oblasti bezúhonnosti a v oblasti určité nelogičnosti, v oblasti spolehlivosti. To jsou věci, které se snažil opravit pan poslanec Koten svými pozměňovacími návrhy a dokonce byly ještě i ty v rámci toho legislativního procesu, který ve sněmovně je v tom druhém čtení, tak ještě nějakým způsobem tam došlo k nějakému galimatiáši kolem těch pozměňovacích návrhů. Nevím, kde se to zatrhlo v té poslanecké sněmovně, takže to ještě bylo načteno s chybou. Tam jde o to, že v případě toho paragrafu 18, který řeší bezúhonnost, to znamená, řeší to, když je osoba potrestána nějakým soudním trestem, tak pochopitelně nemůže mít zbrojní oprávnění. Nyní se to jmenuje zbrojní průkaz, ponovu to bude zbrojní oprávnění a je na nějakou dobu, v těch nejzávažnějších případech na doživotí, toho této možnosti zbavena. A tam došlo, přestože v tom programovém prohlášení je právě ta garance, že nedojde k žádnému zpřísnění, tak tam došlo víceméně k tomu, že tam vznikla jakási další časová přirážka, kdy ta osoba nemůže mít zbraň v případě trestných činů spáchaných násilím, což by se dalo pochopit, jako asi v pořádku, jestliže někdo spáchal násilný trestný čin, tak ta doba bude podstatně delší. Ale pochopitelně je to vstaženo i na verbální projev. Tak, to znamená, to bych řekl, tady už trošičku to koliduje s nějakou politickou objednávkou. A to dobře není a je tam jednoduchá 279, to znamená jednoduché nedovolené ozbrojování, kterého se může dopustit třeba podnikatel tím, že bude mít chaos v centrálním registru zbraní. To znamená, a tam ta doba, kdy ztrácí tu možnost mít zbrojní oprávnění, nyní zbrojní průkaz, se prodlužuje na 10 let, což je u toho trestného činu spáchaného násilím pochopitelné, ale u toho verbálního projevu nebo u toho třeba toho nepořádku v centrálním registru zbraní je to drakonické a říkám, pan poslanec Koten si toho všiml a chtěl to nějakým způsobem napravovat, ale samozřejmě ta současná koaliční pěti hrůza tyto opravy nepřipustila. Pak je tam paragraf 19. Paragraf 19 je o spolehlivosti. To znamená, to jsou případy, kdy ten člověk nemůže mít zbrojní oprávnění, ale nebyl odsouzen. Ale je to třeba, že páchá přestupky, nebo že něco spáchal
a k jeho odsouzení nedojde, protože dosáhl na takzvaný odklon. To znamená, jeho trestní stíhání bylo podmíněně zastaveno a byla mu stanovena zkušební doba, to znamená, jeho trestní rejstřík je čistý. Nicméně něco provedl a ten zákon máme natolik přísný, že ani tento člověk si na zbraň sáhnout legálně nesmí. Tak tam samozřejmě došlo z pohledu toho návrhu k chybě, že v případě, že někdo dosáhne na odklon, to znamená k trestnému činu se dozná v plném rozsahu, nahradí škodu svého činu, lituje, tak se mu tam stanoví tříletá lhůta plus ta zkušební doba, kterou mu stanoví ten soudce nebo ten státní zástupce. Zatímco ve chvíli, kdy třeba dojde k tomu, že je odsouzen k peněžitému trestu, to znamená nepřizná se, chová se přirozeně, to znamená jako zapírá, zatlouká, škodu nenahradí, svého činu nelituje, dostane peněžitý trest, tak tam má pouze tříletou lhůtu. To znamená, tady víceméně ta společnost dochází k určité dozimetrizaci společnosti, že se vyplatí lhát, vyplatí se podvádět, vyplatí se prostě se nedoznat, neprojevit lítost nad tím pochybením, který ten člověk spáchal, protože bude bez zbrojního oprávnění pouze 3 roky, zatímco ve chvíli, kdy se dozná, bude toho litovat a zaplatí tu škodu, tak bude 3 roky plus tu zkušební dobu třeba další rok. Jo? Takže to také chtěl pan poslanec Koten opravit a to je taky závažná chyba, ale říkám, je to ta chyba, se dotkne pouze toho, kdo něco jako držitel zbraně nebo držitel toho zbrojního oprávnění něco spáchá, nějak pochybí, bude potrestán a v rámci toho potrestání nebo toho odklonu, to znamená toho, že bude podmíněně toho jeho potrestání odloženo, tak přijde o to zbrojní oprávnění a bude to v délce, kdy si na tu zbraň nebude smět sahnout. Takže, abych to uvedl na konkrétním případu. Já jsem byl odsouzen podmínce, kdybych měl zbrojní průkaz a byl držitelem legální zbraně, tak mi bude zbrojní průkaz, protože jsem byl odsouzen za verbální čin, i když já nevím, za co jsem byl odsouzen, protože tam nebyl podle právníků a podle všech, co jsem se bavil, tam nebyla naplněná podstata, skutková podstata trestného činu. Byl to politický proces. Nicméně mě by byl zabaven zbrojní průkaz a zbraň. Je to tak? Přesně tak. Ve vašem případě vy jste nebyl odsouzen za násilí nebo za vyhrožování násilím, což má za nějaký verbální projev, který je spojen s násilím. V tom vašem politickém procesu byste byl nikoli bezúhonný po dobu 5 let po vypršení té podmínky. Jo? Takže ale říkám, je to, já věřím, že váš soudní proces ještě běží a že si tam někdo třeba si to konečně přečte. Jo? Takže byl bych velice, velice rád, tak, kdyby si to někdo přečetl a posoudil spravedlivě. Ale ne, tam jde o to, to už jsme se o tom bavili mnohokrát, tam jde o to, že samozřejmě ta 405 je úmyslný trestný čin, to znamená, ten pachatel musí vědět, že to, co říká, není pravda. O tom to je, jo, jako ač tu ten rozsudek, který je vyvěšen na svobodném rádiu z horem, dolem, zprava, zleva, tak samozřejmě tam to, že by někdo vám prokazoval, že jste věděl, že to, co říkáte, není pravda, tak to tam není ani zbla toho. Ano, nebylo. Takže tam vidím ten problém, že prostě není naplněna ta subjektivní stránka toho trestného činu, co znamená, já si myslím, že každý student prvního ročníku právnické fakulty musí vědět, že to je špatně. Půjdeme dál, pane Skalický. Nedávno jsem četl v novinách, že jakýsi člověk, domníval jsem se, že to byl student, v Brněnské univerzitě tam přišel ozbrojen s legálně drženou zbraní a nakonec to dopadlo tak, že na něj byla zavolaná policie a ty zbraně, on jich měl taky víc legálních, tak mu byly zabaveny a on sám byl poslán na psychiatrické léčení s tím, že pokud ty psychiatři uznají, že je zdravý, o čemž já pochybuju, protože dneska není trend, aby se nechali lidi ozbrojeni, tak mu budou vráceni. V případě, že ti lékaři řeknou, že tam je potenciální nebezpečí nějakého zkratu, tak mu ten zbrojní průkaz bude zabaven a zbraně taky. Víte o tom nějaké podrobnosti, o tomto případu?
Vím o tom pouze z médií a z vyjádření té školy, což má to zase, je to pouze mediální záležitost a vyjádření, tuším, že jihomoravské policie. Mělo jít o to, že v rámci dne otevřených dveří přišel návštěvník do školy, choval se tam nepřístojně a zaměstnanci školy na něj zavolali obecní policii, městskou policii. A v rámci toho, když ho městská policie vyprovázela z budovy, tak se jim pochlubil, že je ozbrojen. To znamená, já si myslím, že zákon nám ukládá, že zbraň nosíme skrytě. To znamená, nikdo nemá co vědět, že mám u sebe zbraň. Jinými slovy, nemohu tím nikoho děsit, že mám zbraň. Jo? Protože pořád bereme tak, že ve chvíli, kdy ukazuji, že mám zbraň, tak někoho mohu tím vyděsit, někdo se může bát. Takže je mojí povinností nosit zbraň skrytě. Ve chvíli, kdy jsem ozbrojen, tak samozřejmě musím se vystříhat požití omamných látek, požití alkoholu. Nemohu být ve stavu nějakého oslabení, nějakou nemocí, kdybych nebyl schopen tu zbraň samozřejmě chladně ovládat. A jestliže ten člověk se choval tím způsobem, že na něj byla zavolána policie, tak asi nějaký problém tam byl, protože asi v prvním kole, když se někde někdo chová nepřístojně, tak mu asi řeknou, odejděte, že jo? A ve chvíli, když se chová nepřístojně dá, tak teprve potom někdo volá policii. Já si nedokážu představit, že někam někdo přijde nějaký den otevřený dveří a jen tak ze srandy na něj zavolají policii. Že? To je asi divný. Takže je možné, že samozřejmě tam došlo k nějaké újmě na právech toho člověka ozbrojeného. Na druhou stranu, jestliže se tím předejde nějaké další možné tragédie tím, že ten člověk je včas psychiatricky vyšetřen a třeba se rozpozná nějaký jaksi jeho duševní problém, tak to bude pro všechny jenom dobře a samozřejmě nedojde ke zranění nebo ke ztrátám na životech. Samozřejmě není to jenom demonizujeme zbraně a říkáme zbraně, ale od té doby jsme měli sekirový útok, od té doby jsme měli útok s kanistrem benzínu v restauraci v Liberci, to znamená psychopatů je kolem nás čím dál tím víc a budou čím dál tím vynalézavější, pochopitelně, proto ani třeba na vlnách Svobodného rádia jako se snažím prostě hovořit tak, abych, nedej bože, někomu nedal nějaký návod. Takže samozřejmě není to jenom o střelných zbraních, ale je to samozřejmě o jakýmkoliv předmětu, který může způsobit zranění nebo smrt. Já měli jsme na Moravě, tučím, že to bylo kolem Ostravy někde, měli jsme toho lence, který si tam hrál s plynem, že jo, vypešel tam celý dům a zabil nějaké lidi. Takže prostě říkám, ta doba bohužel přeje duševním nemocem. Konec konců máme trend, že prostě duševní nemoc je pomalu přednost, že jo? Takže péče o duševní zdraví taky nic moc. Takže je to o tom skutečně, že prostě pakliže si lidi všímají nevhodného chování nebo nějakých excesů v chování ostatních a reagují. V tomto případě teda ta škola reagovala tím, že zavolala tu obecní policii, tak já si myslím, že to nemůžeme jako hodnotit špatně. Jo? Jako, nemyslím si, že to je něco proti ničemu a kam rozhodně prostě, když někam přijdu, ať už do školy, do restaurace nebo kamkoliv prostě, kde jsem nějakým způsobem zván nebo kam, kde přijít mohu, tak většinou nebývá zvykem, že na mě někdo volá policii. Že? Asi se musel chovat teda opravdu podivně. Další věc, než se dostaneme k velice důležité a řekl bych takovému leitmotivu našeho pořadu dnešního, tak co říkáte, pane Skalický, na to, že jedna naše posluchačka se vyjádřila s maminkou, šli na procházku a vyjádřila se před nějakými mladíky pochválně, že volají SPD a Okamuru a o našem Svobodném rádiu. A ti mladíci si dali ty kapuce, tam píše posluchačka hodně do čela, že je pomalu ani nepoznali a začali je pronásledovat. A teď, když protože vědí, kde bydlí, takže je pronásledují a vyhrožují jim a obtěžují je. A oni, samozřejmě ta maminka s tou posluchačkou, šli na policii a stěžovali si a policie je vyhnala s tím,
A oni říkali, že to jsou zřejmě nějací lidé z neziskovek, těch politických, a policajti je vyhodili s tím, že žádné neziskovky u nás neexistují a že se nic neděje. A přitom tady máme už oficiální trestný čin stalking. To znamená, jak se na to díváte vy? Ta policie místo toho, aby pomohla těmto lidem, které jsou těmto dámám nebo matce s dcerou, které jsou pronásledováni bez fyzického násilí, teda musím říct, bez fyzického kontaktu, ale i tak to na ně musí působit nepříjemně, když na ně chodí za ním a pokřikujou. A to se nevyšetřuje, to se nechá být. A na druhé straně policie šetří už na 200 případů verbálního podpory toho střílení. Myslím, že nějaký tadyhle klub připitej si napíše nějaký nesmysl na internet, tak je za to trestán, souzen a bude odsouzen k podmínce pravděpodobně. Není to trošičku všechno postavené na hlavu, pane Skalický? No, takhle, já se nedomnívám, že jaksi vyjadřovat obdiv k vrahovi je jaksi statečný a že by ten člověk za to neměl být potrestán, protože pořád, jestliže někdo obdivuje vraha a vyzdvihuje jeho čin, tak pochopitelně pořád je to nějaké trestné jednání a pořád by to mělo nějakým způsobem v té společnosti být odsouzeno. Byť patřím té skupině lidí, která tvrdí, že by to nemělo být jaksi prostředky trestního práva, ale mělo by to být morální odsouzení ve společnosti a mělo by to být dostatečné. Nicméně my to trestní právo na to máme, takže bohužel teda ty verbální projevy jsou jaksi řešeny prostředky trestního práva, ale říkám, jako rozhodně se nemůžu ztotožnit s tím, že někdo obdivuje vraha, ať je to ten šílenec, který vraždil na filozofické fakultě, nebo ať jsou to třeba vrazi mašinové, jo? Jsou to také vrazy a taky prostě obdiv vrahům prostě nepřísluší. Co se týče toho stalkingu, tak tam samozřejmě asi obrátit se na policii České republiky byl velmi správný postup. Já se domnívám, že formulaci toho oznámení by měly ty dámy konzultovat s právníkem, aby to bylo naformulováno správně, aby ta policie měla větší problém se tím nezabývat. V případě, že samozřejmě ta netečnost policie bude přetrvávat, tak existuje odbor kontroly a stížností policie České republiky. Tam je samozřejmě možné směřovat jaksi podnět k tomu, aby byl postup z policie prověřen. A další možnost, kterou samozřejmě mají, jestliže ten právník po konzultaci, jak si v tom uvidí ze strany těch verbálních útočníků, že je dochází ke spáchání trestného činu nebo přestupku, tak samozřejmě lze se obracet buď na příslušný přestupkový orgán, což je městský úřad, že jo, který to řeší, anebo se lze obracet na státní zastupitelství v případě, že tam bude ten právník spatřovat trestný čin. A státní zastupitelství potom bude tu policii úkolovat, protože, jak víme, trestní řízení řídí státní zastupitelství a ta policie v tomto režimu mu podřízená a musí plnit úkoly, které to státní zastupitelství zadává. To znamená, že ve chvíli, kdy státní zastupitelství určí, že tam nějaká trestná činnost je, nebo uloží prověřit, zda tam je trestná činnost policie České republiky, tak žádný policista si nemůže dovolit říct, že na to kašle. No, ono to je vůbec podivný s tou policií. Podívejte se na to. Já jsem se bavil s Radkem Kotanem. Já jsem se domníval, pane Skalický, naivně, že podle České ústavy, respektive ústavy České republiky, je nejvyšším zákonodárným orgánem České republiky sněmovna. Poslanecká sněmovna, to znamená parlament České republiky. Parlament, poslanecká parlament, sněmovna a senát. Poslanecká sněmovna a senát. Nejvyšším. Sněmovna má kontrolní orgán braný bezpečnostní výbor. Bylo to nejdřív dohromady, teď to zvlášť. A jestliže si vyžádal ten bezpečnostní výbor, nebo jak se ho přesně jmenuje, vyžádal zprávu
o tom činu 21. prosince, dneska máme 7. února a já si myslím, že na došetření je dost času, protože oběti jsou známé, pachatel je známý, je navíc mrtvý a oni dostanou tu zprávu od policie v celkové rozsahu 55 stránek. Ale přitom tam, jak jste správně řekl, před vysíláním vylili několik lahviček ingoustů, tak jsem se dozvěděl, že když se to zredukuje na to, tak je tam 17 stránek nic neříkajícího textu. A já se ptám, pane Skalický, vás jako odborníka, jestli vůbec policie má právo svému nejvyššímu státnímu orgánu ústavnímu podávat takovéto informace s tím, že tam nemohou uvádět ty informace, protože není skončené vyšetřování. To no, pak by tam nešlo, to... co pak by tam, pane Skalický, nešlo projednat ten oficiální kompletní materiál v režimu utajení a záslib a podpis mlčenlivosti? No, výbor pro bezpečnost samozřejmě projednává i materiály, které nejsou veřejné, stejně tak jako třeba výbor pro obranu. Takže samozřejmě, že ano, odpověď je samozřejmě, že ano, ale tam je ještě jiný problém. Státní zastupitelství si vyhradilo víceméně právo, že bude informovat ono o vyšetřování toho trestného činu té masové vraždy. Ale to, co si vyžádali poslanci z výboru pro bezpečnost parlamentu České republiky, no, poslanské sněmovny, tak to byla zpráva odboru kontroly o zásahu policie. To znamená, ano. To není jedno a totéž. To je úplně jiná věc, kde státní zastupitelství nekoná, protože to je interní věc policie. Policie měla vyhodnotit tu svoji činnost v rámci jaksi eliminace toho pachatele a záchrany životů a měla k tomu přijmout nějaká kritická stanoviska, třeba vymezit, kde došlo k nějakému pochybení, zda tam došlo k nějakému pochybení třeba ze strany velení nebo něco ze strany těch operačních středisek a tak dále. A tuto zprávu chtěli poslanci, to znamená, tady jsme mimo trestní řízení. Tady je to trestní řízení je vedeno na úrovni toho státního zastupitelství, tam je to spíš věc na interpelaci na ministra spravedlnosti, jak je to možné, že to je vedené v tomto režimu, aby si to nějakým způsobem poslanci řešili s ministerstvem spravedlnosti, kde to ministerstvo spravedlnosti de facto, jak si v jeho gesci jsou státní zastupitelství. Ale tady šlo o to, aby policie vyhodnotila svoji činnost. A tam je to chucpé, je v tom, že v tom vyhodnocení činnosti policie došlo pro materiálu pro poslance jaksi k vylití ingoustu na zprávu, aby nebyla čitelná. To já si myslím, že jako říkám, snažím se říkat, že si potřeba policie vážit a třeba si velmi vážím těch policajtů, který prostě do toho baráku musel jít a riskovat svůj život, tak tohle je prostě hrozný, jo, protože ty poslanci jsou ti, kteří by měli třeba iniciovat vznik nějakých dalších zákonných norem nebo úprav zákonů, měli by identifikovat, zda tam došlo k nějakému problému, k jakému a tak dále, měli by to projednávat a ve chvíli, kdy jim tyto věci zůstanou utajeny, tak samozřejmě oni nemohou dělat vůbec nic. Jo? Ve chvíli, kdyby někdo začal za této situace cokoliv konat, tak je jenom jako za idiota, protože pochopitelně řeší něco, o čem nic neví. Takže tady říkám, kdyby jsme byli asi nějaký normálnější zemi, tak takovýto krok by odnesl nejspíš na funkci jak policejní prezident, tak ministr vnitra, že jo? Protože prostě tohle se, to je urážka těch poslanců, to je výsměch. Ano, ano, to je výsměch, přesně tak. Já jsem se taky dozvěděl, že jak poslanci ANO, tak i SPD budou samozřejmě požadovat vznik vyšetřovací komise s mimořádnými poslaneckými pravomocemi. A myslíte si, že pokud tato komise vznikne, že by se mohla dobrat nějakého výsledku? To je jedna otázka. A druhá otázka je, ten čin 21. prosince zasáhl celou českou společnost.
nemá česká společnost, česká veřejnost právo vědět za prvé, co bylo v oněch dvou dopisech a za druhé, jaké byly příčiny toho činu, aby se toho eventuálně mohla nějakým způsobem bránit a vyvarovat? No, já si myslím, že to je samozřejmě povinnost těch orgánů, které se tím zabývají, to těm občanům, potažmo i poslancům samozřejmě říct, už jenom proto, že ti občané tyto orgány platí. To znamená, oni jsou zaměstnanci nás všech, kteří platíme v podobě daně z přidané hodnoty, daně z příjmu, daně z obratu, daně z spotřebních daní a podobné věci, kteří tohle všechno živíme, tak by samozřejmě mělo dojít k tomu, aby jsme byli informováni, co se stalo. To, ten systém toho utajování, naprosto nesmyslný podle mě, ten nahrává víceméně všemožným domněnkám, konspiracím. Ano. Jo, já nevím, jestli jste sledovali, je to asi 3 dny, velmi známá Ciroková, to ano. Je ta, která třeba dehonestovala na tom manipulačním seznamu, dehonestovala paní učitelku Bednářovou, tak teď si vzala na paškál pod nějakým velice prapodivným názvem konspirace o střelbě v Praze v řetězových mailech, což ani jedno tam prostě prakticky nebyl, a chtěla se nějakým způsobem navážet do Nikoly Bornové. Samozřejmě Nikola Bornová má svoje stránky, to znamená žádné řetězové maily, každý, kdo chce číst Nikolu Bornovou, doporučuju, tak si může najít z Google Nikola Bornová nebo bornova.pub a má tam všechny její články. A Nikola Bornová uveřejnila někdy na konci prosince právě takovou úvahu o tom, co všechno mohlo být za tou střelbou, a uveřejnila to v důsledku právě té absence oficiálních informací o tom, co se vlastně stalo, toho třeba zveřejnění o tom, že pachatel byl psychicky nemocný, ale dále to nebylo rozvedeno. Pak tam byla ta stopa do té sociální sítě ruské, která samozřejmě byla pravděpodobně falešná. Pak se rozšířily po mailech ty jakoby dopisy na rozloučenou, které samozřejmě byly padělky. A v důsledku toho pochopitelně ta Nikola Bornová říká, co všechno by zatím mohlo být jako spekulaci, protože ten stát samozřejmě není schopen nebo nechce z nějakého důvodu, může tam být třeba, že v těch dopisech je něco, co si nepřejou zveřejnit z nějakého důvodu, může tam směřovat něco na někoho, nebo, ale to opět spekuluji, protože o tom nic nevím, tak tam dochází skutečně k tomu, že to je živnou půdou pro veškeré domněnky, spekulace a nějaké tyhle ty diskuze právě proto, že nejsou jednoznačně zveřejňovány hodnověrné informace. To znamená, jestliže jsme v situaci, kdy poměrně velká část naší populace nevěří těm hlásným troubám toho režimu, který se ukázal víceméně prohaný, tak to není vinou té populace. Jo? A ta Ciroková nějakým způsobem se snažila tu Nikolu Bornou dehonestovat, jakože šíří cosi. No ale tak zaplať pánbu teda vzhledem tomu, že to zveřejnil Seznam, tak jako akorát udělal popularitu té paní Bornové a samozřejmě důsledkem toho, že třeba tam Seznam opět představil Kartouze, který je jako, tam byl představen jako jakýsi arbitr pravdy, ale samozřejmě o něm zapomněli říct, že je šetřen za asi 3 trestné činy v tom Pražském inovačním institutu, že, ze kterého ho museli vyhodit. Takže opět tam Seznam potvrdil víceméně, co je záč, jo, co to je. Ale jenom říkám, že prostě tohle to všechno, jestli to je děláno proto, aby vznikaly právě tyhle ty diskuze, aby vznikaly tyhle ty domněnky, aby se šířily po lidech, anebo jestli skutečně je to vedeno proto, aby se utajily nějaké skutečné věci, aby se utajilo to, kam, co směřovalo, aby se utajil ten skutečný motiv toho vraha. Já to opravdu nevím, ale je to opravdu strašný. Je to strašný. V České televizi nedávno běžel pořad,
kde vyprávěla maminka jedné obětí té vraždy, tak dosud nemá informace prostě, ani nemá třeba pitevní zprávu té oběti. Prostě, a oni jsou účastníci, jako ty nejpostiženější účastníci té tragédie, a přesto na ně tento stát kašle. Jo? To znamená, to je opravdu neuvěřitelný. Ta maminka také hovořila o tom, že se snažili zjistit, kdo dal rozkaz policistům, kteří byli v té fakultě na Palachově nábřeží a kteří byli odvoláni, tak jim ani nebylo řečeno, proč a kdo ty dva policisty odvolal, tak ona to tam prý říkala, že by chtěla se tomu člověku, který je odvolal, podívat do očí, že oni tam, ti policisté, byli v době, když ten pachatel tam ještě nebyl. Přesně tak, a to je právě třeba to, co jste zmínil před chvilkou, to je ta začerněná zpráva, tam to nepochybně bude. Jo? Ale je vidět, že ani poslanci si to nesmí přečíst, protože já nevím proč, jo? Ale prostě říkám, jestli to má skutečně sloužit jako iniciace těch dohadů, spekulací, polopravd, mýtů, anebo jestli skutečně se utajuje něco, co třeba tento režim si nepřeje, aby bylo zveřejněno. Nerozumím tomu, pachatel je mrtvý, policie nás ujistila o tom, že spolupachatel žádný nebyl, to znamená, nikdo není na útěku, po nikom není vedeno pátrání, jako oběti jsou jasně identifikované, ať už ty zraněné nebo ty zemřelé. To znamená, tam opravdu není co utajovat a co skrývat. Říkám, víma nějaké politické prostě politický hrátek, anebo zpravodajský hrátek ve smyslu toho, pojďme generovat ve společnosti neklid, pojďme generovat ve společnosti nenávist, pojďme generovat ve společnosti spekulace, polopravdy a pojďme potom vydávat peníze na jejich potírání. Že? Ano, to už umíme taky, že, jo? Že generujeme nějaký fejky, abychom je potom mohli odhalovat a potírat. Pane Skalický, tento systém práce policie z historie víme, známe. Podobně postupovala policie v Itálii, posléze v Německu a ještě později v České republice za dobu protektorátu, kdy v podstatě policie, ta jejich policie, tedy těch okupantů, fašistů, nacistů, byla státem ve státě. Já mám takový neodbitný dojem, že se k tomuto stavu blížíme mílovými kroky. Mýlím se? Já si nejsem jistý, protože jsem dostal informaci, že třeba ta politická sekce policie není příliš personálně stabilní. To znamená, evidentně je trošičku problém najít neslušné, dostatečně neschopné policisty, kteří by se propůjčovali ke všemu tomu. Jo, tady spíš vidím problém, že ta policie ještě na tom není tak špatně, ale špatně je na tom pravděpodobně vedení rezortu. Ano. A samozřejmě, jak si celá vládoucí garnitura, konec konců, řešíme před volbama Redla do Zimetra, že jo, celý dozimetrické uskupení. Teď řešíme 14 milionů euro z podnětelské družstevní záložny, která byla vedena provařeným spolupracovníkem českých zpravodajských služeb, že jo? Takže pak řešíme milion zapomenutý Fialy, že jo? Takže tady ta hniloba, bych řekl, jako je výše než to vedení policie. A říkám, docházely zprávy, že třeba ty určité útvary policie, které teda považujeme asi za nepříliš prospěšné této společnosti, takže mají trošičku personální problémy. Ale nejenom tyto oddělení. Já jsem se taky dočetl v mainstreamových médiích o tom, že odchází nejvyšší odborníci, policisté, kteří byli třeba proti kyberšikaně a proti těmto, řekl bych, novodobým trestným činům, a oni tam, ti odborníci, odcházejí, buď nuceně jsou vyhazováni,
anebo odcházejí na vlastní žádost, jak to je u policie, to všichni víme. Viděli jsme to u policejního prezidenta, kterého navštívil pan Rakušan, ještě ani nebyl jmenován ministrem vnitra a už byl u policejního prezidenta, který okamžitě druhý den řekl, že od policie odchází. Nesvědčí to o tom, že tam probíhá čistka slušných policistů, kterým šlo opravdu o policejní práci bez ohledu na politickou momentální situaci a momentální vládu, a dosazují se tam takový ty držhubní poskokové, kteří tady budou opravdu jenom trestat ty, kteří mají jiný názor než tato pětidemoliční vláda? Samozřejmě musím vám dát za pravdu a bohužel není to pouze o odchodech, pokud vím, tak hradecký náměstek zemřel. Ano, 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 3 dny potom, co ho vyhodili. Přesně, to znamená, že tam skutečně prostě to, co jsme zažívali na Slovensku, že jo, tak ano, to ano. Samozřejmě tady hrozí taky. To Slovensko se z toho nejhoršího snad dostalo. Jestli se tam nepovede udělat puč proti Ficovi, tak by mohlo být z nejhoršího venku. No a my bohužel si to budeme vyjídat dál. Díky rozhodnutí jaksi občanů, to znamená, všichni jaksi mohli u volbách volit jinak a kdo nevolil, tak prostě neseme důsledky všichni. Přesně tak, neseme důsledky všichni. Ale teďka na další věc. Já jsem četl zajímavý článek na nějakém internetu, na nějaké alternativě, kde se ten autor, jehož jméno si nepamatuju, jako obvykle, zamýšlel nad tím, jak by měla vůbec státní správa postupovat v informaci lidí, aby se dokázali sami ti obyvatelé lidi v takových případech, jako bylo v tom prosinci, aby se dokázali ochránit. Nikdo nic neví. Ze státních oficiálních míst nepřišla jedna jediná rada, jeden jediný podnět. Pane Skalický, já se domnívám, že jakmile se stane jeden takovýto strašlivý čin, a nechci být špatným prorokem, tak budou takové činy následovat. Protože těch šílenců, jak se správně řekne, tady víc a víc. A nikdo nikomu neřekl, co a jak se mají chovat, jak to mají identifikovat. Vždyť ten člověk musel na sobě nechat něco znát. Ty nejbližší přátelé museli vidět tu jeho změnu. Ale nikdo nikomu nic neřekne. Není tady velké bezpečnostní riziko, když se nechávají lidé v blažené nevědomosti? No, víte co, my máme problém v tom, že každý ten útok bude jiný. To znamená, my se můžeme teď zpětně připravovat na to, co se stalo na Filozofické fakultě. My třeba víme, že ten pachatel se do té jedné místnosti, kde spáchal nejvíce vražd, opakovaně vracel. To znamená, tam skutečně stačilo, aby jeden jaksi účastník té přednášky byl ozbrojen a jaksi mohl ho zastavit. A nebo kdyby policie, která věděla o tom pachateli, neodvalila ty dvě hlídky, které tam byly. To je další varianta, že jo? Jak samozřejmě mohlo se předejít těm ztrátám na životech. Takže my se na to můžeme připravit. My můžeme říct, že v každé učebně by měl být, já nevím, jeden nebo dva studenti, kteří budou vycvičeni, ozbrojeni. Můžeme tohle to plánovat. Můžeme říkat, že ve chvíli, kdy bude podezření, že tam vnikne pachatel, tak ta hlídka nesmí odejít. A zůstane tam, udělá se opatření. Ale samozřejmě tato situace už se nikdy opakovat nebude, takže se udělá opatření ex post na situaci, která nenastane. A může dojít k tomu, že někdo zaútočí nákladním automobilem, zaútočí nějakou chemickou látkou, zaútočí prostě nějakým nástražným systémem. To znamená, tady je skutečně potřeba, a konec konců i policie si toho všimla a někde to zveřejnila na mainstreamu, že je potřeba se věnovat tomu, co se dělo s tím pachatelem, proč dvě ženy, jeho matka a jeho spolustudující, kontaktovali policii a kontaktovali velmi naléhavým způsobem, že jde o život. A dostatečně brzy.
A tak, to znamená, že víceméně tam evidentně ta situace nazrávala a tady bych víceméně asi skutečně třeba ocenil ten případ tom Brně, že prostě někdo zavolal dřív, než něco se stalo a možná zavolal zbytečně, jo, ale já si myslím, že je lepší zavolat zbytečně 10krát a ono se to nějak vyřeší a vyřeší, než jednou nezavolat. Protože ano, když jednou nikdo nezavolá, tak z toho může být těch 10 mrtvých, nebo nedej bože 14. Takže tady skutečně nebo to si všímat těch lidí kolem nás, všímat si jejich reakcí, všímat si třeba jejich afinity k alkoholu, k omamným látkám, ke ztrátě sebekontroly. To znamená, jestliže někdo na někoho zaútočí fyzicky, tak pochopitelně je to nějaký problém a něco to signalizuje, že příště ten útok nemusí být jenom fyzický, ale může být i ze zbraní. Takže, a říkám, není to jenom o střelných zbraních, tady se furt se tady jenom povídá o střelných zbraních, dělá se kolem toho hysterie. Já nevím, určitě jste si všiml, že se vedla hysterická debata o tom, jestli mají mít lidé takzvané útočné pušky. Ano. Útočná puška je samozřejmě nesmysl, nic takového neexistuje, to je jenom přihlouplý novinář používá tyto výrazy, je to de facto tím vzdává ten hlupáček poctu Adolfu Hitlerovi, který vymyslel název Sturmgewehr a to víceméně bylo pro jednu zbraň, která nějakým způsobem trošku inovovala ten způsob válčení, bylo to STK-44 a od toho se odvozuje de facto to, že prostě Adolf Hitler pojmenoval nějakou svoji zbraň, kterou měl ve výzbroji Wehrmachtu Sturmgewehr, tak se to nazývá útočná puška, nějakým způsobem se tím zývá Hitler, ale puška samozřejmě není útočná, puška je puška, puška je buď samonabíjecí, nebo opakovací, nebo samočinná, ale není ani útočná, ani obraná, no právě, ani něco, jo, prostě to je to samozřejmě nesmysl. A ta diskuze se samozřejmě vedla s tím, že iniciací té diskuze byly ty záběry toho pachatele, jak s dlouhou zbraní běhá po tom ochozu. Jenomže s touhle dlouhou zbraní, pokud, jak si mám informace správné, byli zraněni 3 lidé a nikdo nebyl usmrcen. A usmrcení všech jaksi obětí a zranění toho největšího počtu těch obětí došlo jinými zbraněmi, které neměly s dlouhou kulovou zbraní nic společného. Ale přesto díky tomuto záběru se prostě diletantsky kecá na toto téma, jo. Takže, já nevím, nejrůznější média, respekt třeba, pan Spurný se tam vykecával, k čemu je občanovi útočná puška, no, tak útočná puška, dobrý, no, tak polechtá se prostě. Jakákoliv zbraň je útočná, nikoliv jenom obraná. No ne, je to k tomu, k čemu ji použiju. To znamená, ano. Když se chci bránit, tak je obraná, když chci na někoho útočit, tak je útočná, když chci lovit zvíře, tak je lovecká. A je to jakákoliv zbraň prostě, jo. To znamená, že zbraň je prostě zbraň a ten, kdo mačká spouště, člověk. Takže je útočný člověk, že jo. Ale říkám, to jsou ty hlupáci, kteří samozřejmě neznají vůbec o těch zbraních, nevědí vůbec nic. To znamená, nevědí ani to, že teda ten Adolf Hitler vymyslel ten Sturmgewehr a furt se to prostě v té, de facto ta jeho rétorika, kterou víceméně on vedl, aby pozbudil tu umírající velkoněmeckou říši, že jo, tak vlastně zaváděl útočnou pušku, byť ta říše už se jenom bránila a rozpadala se, protože to byl právě ten rok 44. Takže tak, takže o tom to je, je to prostě o té hysterii a o tom prostě je potřeba o tom nejvíce vědět. Já nevím, jestli jste třeba sledoval, byla teďka anketa mezi poslanci, samozřejmě zase nějaké médium prostě, jestli jste pro zpřísnění a jestli máte zbrojní průkaz a máte zbraně a tak dále. A když tu anketu jsem si četl, tak ten, kdo měl zbrojní průkaz, tak si to musel přečíst, o tom zákonu něco ví, o těch zbraních něco ví, takže ty odpovědi byly civilizovaný, ty byly jako, řekl bych, jaksi na úrovni. A ten, kdo odpovídal, že zbrojní průkaz nemá, no tak tam říkal naprostý nesmysly, protože o tom opravdu nic neví. Ano. Jo?
Takže o tom to je, je to prostě nejdřív si to přečíst, jako asi ve chvíli, kdy třeba ty poslanci by měli rozhodovat o tom zákoně o zbraních nějakým, no tak asi by měli nějakým způsobem dát na ty rady těch, kteří to znají, kteří si to přečetli, kteří z toho tu zkoušku udělali. To je totéž, jako kdyby o pravidlech o provozu na pozemních komunikacích měl rozhodovat někdo, kdo nemá řidičský průkaz. Jo? To znamená, neumí řídit auto a měl by říkat, jak se mají řídit auta. Jo, to je asi stejný paskvil. Pane Skalický, ještě jedna věc mě zaujala. Já jsem teda faktem, že jsem měl teďka 3 neděle, mi nebylo dobře, narodil jsem, ale já jsem nikde se nedočetl jmenný seznam obětí. Některé ty oběti se objevily v tisku, jedna ta dívčina nešťastná, která byla výbornou atletkou boleslavskou, tak bohužel tu rodinu znám, tak to mě hodně sebralo. Ale četl jste někde, nebo dozvěděl jste se někde jmenný seznam všech 14 obětí? Protože já, co jsem se dozvěděl, asi 4 nebo 5, tak to byly samé dívky. O jednom jediném chlapci jsem se dozvěděl, a to byl ten, který se schovával na té balustrádě zvenčí, neudržel se, spadl a zabil se. Nikde se nezveřejnil, aspoň já jsem to nenašel nikde seznam. Já jsem ho také nečetl, máte pravdu. Na druhou stranu věřím, že těch obětí bych z těch mediálních zpráv, třeba regionálních, že prostě obec vzpomíná na někoho, o koho při té události přišla, tak bych dal dohromady asi 10. Jo, ale samozřejmě nemám jako, že by vysloveně někde prostě vyběhl seznam 14 obětí, pravděpodobně by měl být samozřejmě v tom vyšetřovacím spise, kde mi rozum zůstává stát, že dosud není veřejný, protože alespoň částečně zveřejnit, byť tam třeba budou probíhat nějaké další úkony, tak není důvod prostě to utajovat, jo. Tam samozřejmě jako maximální ohled třeba k obětem, kdyby nějaká rodina nějaké oběti si přála nezveřejnit, nebo kdyby nějaké zranění si přál nezveřejnit, tak by tam mělo být uvedeno, prostě rodina si nepřála zveřejnit jméno a zpráva by šla dál, že? Ano. To samozřejmě ten respekt tam musí být k těm obětem, ať už zraněným nebo mrtvým, ale rozhodně jako není důvod prostě, aby občané toto nevěděli, a já si myslím samozřejmě, že s pohledem nebo s ohledem na pietu a na nějakou úctu, tak samozřejmě ty oběti si zaslouží, aby ty jména byla známa a aby jsme o nich věděli. Že? Já si to myslím právě taky a neumím si představit být v pozici rodiče takového dítěte, kterého někdo zabije. Ale další taková věc, co říkáte na rozpory v tiskové konferenci, kterou vedl ten policejní nějaký důstojník, co to tam dělal? Protože na to na otázku, jestli byla zbraň, která byla nalezená u toho vraha, byla totožná se zbraní, kterou bylo vražděno v Klánovickém lese, tak on odpověděl, byl to stejný typ zbraně. Ale oni po celé té době, která tady už od toho doby uplynula, neřekli, a já jsem si poslouchal ta slova, on neřekl, je to totožná zbraň. On řekl, je to zbraň stejného typu. A to je rozdíl. Takhle, zpráva, já vím, zpráva z balistiky celkem byla jasná. Už jsme se o tom bavili tenkrát hned po té tragédii. Já si nedokážu představit, že by v tom poměrně širokém jaksi kolektivu lidí, kteří na tomhle tom pracují, to šlo udělat nějak, aby to vyšlo prostě nesprávně, jo. Proč to tedy takhle říká? Co se týče té zbraně, může to být neobratnost toho policisty, pravděpodobně není zvyklý veřejně vystupovat a taky nějaké obavy prostě třeba z reakce nadřízených nebo z reakce toho státního zastupitelství, co říkal. Ale jde o to, že jak ty Klánovice, tak ta tragédie na té filozofické fakultě, tam samozřejmě hlavní roli hrála krátká střelná zbraň. A vypadá to, že ten jaksi vrah použil tutéž krátkou střelnou zbraň, jak těch Klánovicích, tak to na té filozofické fakultě. Tak kdyby to ten policista řekl. Nedokážu si představit, že by prostě tohle někdo
nasimuloval. Konec konců, kdyby s tím, kdyby to nesouhlasilo, kdyby s tím jaksi byl nějaký velký problém, tak nebyl problém oznámit jaksi občanstvu tady v České republice, že Klánovický vrah jaksi nebyl nalezen a že se po něm pátrá. To pátrání může běžet další dva roky, že? To, kdyby, jo, kdyby tam ta shoda nebyla, tak prostě i kdyby třeba někdo věděl, že to je někdo, tak samozřejmě se mohlo pátrat dál a nic by se nedělo dál. Že? Ale právě tímto, takže... já nevím, jestli to byla nešikovnost, nebo jestli to byl záměr, nebo nevím, neumím se vysvětlit. Ne, kam, ti policisté samozřejmě většinou nejsou cvičeni pro to, aby vystupovali v sdělovacích prostředcích. Jo, ten člověk má jinou odbornost a samozřejmě ve sdělovacích prostředcích se neobjevuje často a tam může tam být nějaký vliv nervozity, může tam být vliv nějakých obav prostě z toho, jak to vystoupení jeho bude hodnoceno nadřízenými a kolegy a tak dále. Takže neviděl bych v tom žádný problém a nedomnívám se, že prostě by byl důvod nějakým způsobem, jak se říkat, že balistika souhlasí, protože prostě říkám, mohli to vyřešit naprosto jinak a nemuseli prostě by dělat takovýhle složitý věci, kde říkám, ty spekulace znám, že prostě jaksi by byl pachatel někdo jiný a na tohle z toho by se to jako by chtělo hodit s tím, že je mrtvý, ale říkám, je tam v tom tolik lidí, že bychom rozhodně ty informace už měli z jiných směrů, jo. No ne, právě proto vznikají ty konspirační teorie, a ale říkám, ano, je to bohužel je to de facto ta praxe, kterou víceméně policie a státní zastupitelství a ten odbor kontroly, jak si v tomto případě vede, tak ta vede právě přesně k těmto domněnkám, k těmto úvahám, protože prostě nikomu nejde do hlavy, proč to neřeknou rovnou proč samozřejmě jsou lidé nuceni hledat víceméně tu svoji pravdu ve své hlavě a nemají prostě z těch oficiálních zpráv, které jsou. Přesně to je to, tohleto, já už jsem slyšel takových konspiračních teorií, dokonce i od mých známých, že se mi nechal mluvit a myslel jsem si něco úplně jiného, protože to byly šílenosti, naprosté šílenosti, ale to je všechno důsledek toho, jak s námi státní zastupitelství a policie jedná. No, takhle obecně, ono to je skutečně od prolhanosti celé té garnitury, jo. Jako, když vám někdo řekne, že se nebudou zvyšovat daně, máte garanci, že se zvýší. Když vám někdo řekne, že se budou respektovat práva důchodců, tak máte garanci, že se nebudou respektovat práva důchodců. Když vám někdo do programového prohlášení vlády napíše, že se budou respektovat práva legálních držitelů zbraní, tak máte garanci, že se nebudou, jo. To znamená, že víceméně tady to klima je vytvořeno, že prostě nic nesedí, jo? Nic nefunguje. Takže tím pádem pochopitelně ti lidé, ta policie víceméně měla, řekl bych, trošku takové VIP postavení, třeba zejména v té násilné trestné činnosti, že ji lidi brali nějakým způsobem ještě poměrně vážně, daleko vážněji než třeba ty politiky, kteří už jsou pro smích dlouho. Ale tímhle s tím samozřejmě rozhodně sama sobě neprospěla ani té situaci v České republice, tomu klimatu. A říkám, je to otázka, jestli tam je něco jaksi zatloukáno, utajováno z politických důvodů, anebo jestli jsou tam ve hře nějaké zpravodajské hry, které budou nějakým způsobem generovat nějaké další domněnky, dohady, teorie, já nevím, co všecko, a budou vytvářet nějaké pnutí ve společnosti nebo nějaký neklid ve společnosti. Tak, pane Skalický, máme 20. hodinu. Díky za první hodinu. My si teď dáme čtvrt hodinky přestávku a pustím nějaké písničky. A ve 8:45 si budeme pokračovat povídat. Ještě tady mám jeden dotaz ze studia a pak už se budu věnovat vám, našim posluchačům. Některé SMSky už přišly a doufám, že až pan Skalický zodpoví tu jednu otázku, kterou tady ještě budu mít na něj, tak potom budete moct přímo do vysílání volat. Takže ve 8:45 se, pane Skalický, budu těšit opět na slyšenou. Také se budu těšit, příjemnou 4 hodinku přeji. Je po přestávce a já volám pana Jana Skalického, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer vám i posluchačům ještě jednou po přestávce. Dobrý večer i vám, pane Skalický. A já bych měl tady
otázku tady odsud ze studia. Já jsem si přečetl nedávno na Novinkách článek, takovou analýzu o tom, že Česká republika je po Ukrajině další na řadě agrese ruská. A přitom tady nastává enormně zlá situace v soužití s ukrajinskými uprchlíky válečnými, s tím, že narůstá agresivita. A já se chci zeptat, protože víme několik případů, už jsme o těch taky hovořili, kde se bere ta agresivita těch ukrajinských válečných uprchlíků vůči českým občanům, kteří ze svých daní jim v podstatě poskytují dávky? No, nehovořme o válečných uprchlících, většinou... To je oficiální název. Většinou se jedná o ekonomické uprchlíky, z těch válečných zón, těch uprchlíků je poměrně málo u nás, protože samozřejmě to bylo, válčí se na, v té rusky mluvící části Ukrajiny, kde podle statistiky můžeme se podívat na internet, na Wikipedii nebo kamkoliv, tak nejvíce těch uprchlíků uteklo do Ruské federace. Takže tady se jedná spíš o ekonomické uprchlíky, bylo to selhání víceméně vládnoucí garnitury tady a selhání té celé eurochunty s tím, že vůbec nekontrolovala, zda ten držitel toho ukrajinského pasu, zda prchá před válkou, nebo zda se přemisťuje s ekonomickými motivy. K tomu samozřejmě nějakým způsobem došlo, takže tady máme, říkám, většinou se jedná o ekonomické uprchlíky, nikoliv nebo o ekonomické migranty, nikoliv o válečné uprchlíky. Když si vezmete statistiky kriminality na Ukrajině, tak ta kriminalita je tam na úplně jiné úrovni než u nás, je daleko vyšší. Ta brutalita těch zločineckých organizací na Ukrajině je daleko jaksi horší, daleko závažnější, ta trestná činnost tam je. To znamená pochopitelně, ti lidé samozřejmě sebou tu kriminalitu nesou a já říkám pořád, dokud ten konflikt na té Ukrajině je a dokud těm ukrajinským mužům hrozí, že si budou odvedeni do té bojové linie, tak se tady máme ještě dobře, protože si dávají trošku pozor. Problém, skutečně vážný problém nastane ve chvíli, kdy ten konflikt skončí a kdy samozřejmě oni se budou rozhodovat, zda jak si opustí Českou republiku nebo zda zde zůstanou a kdy jim nebude hrozit víceméně nasazení v první linii ukrajinské armády, tak tady pochopitelně ta bezpečnostní situace se zhorší daleko víc. Další věc, samozřejmě po ukončení každého ozbrojeného konfliktu dojde k obrovským přesunům nelegálních zbraní, takže Česká republika samozřejmě bude z části cílovou a z části transitní zbraní do dalších zemí Evropské unie těchto nelegálních zbraní, které budou nějakým způsobem vygenerovány z toho konfliktu. V současné době zase ta ukrajinská hranice je trošičku hlídaná právě z toho, aby jim ti ukrajinští muži neunikali od té brané povinnosti. To znamená, nějakým způsobem sekundárně se to projevuje na tom, že ten vývoz těch zbraní je trošičku obtížnější. Ve chvíli, kdy ta Ukrajina tohleto hlídat nebude nebo nebude nucena, to znamená, ten jaksi export těch zbraní z té Ukrajiny bude jednodušší a samozřejmě ta Evropa bude zaplavena těmi zbraněmi. Jsou na to poměrně významné analýzy, ta nejznámější je od toho agenta a analytika Marka Gauletyho, který zveřejnil právě v tom smyslu, že skutečně nás čekají velmi špatné časy. Já bych třeba chtěl zmínit to, že bavili jsme se tady o zákoně o zbraních. Podařilo se poslanci za hnutí ANO, panu doktoru Maškovi, v minulém volebním období prosadit do trestního zákoníku projev účinné lítosti, že ten, kdo má nelegální zbraň a odevzdá ji, tak se, když to udělá dobrovolně, to znamená, než na něj policie přijde, tak se zbaví trestnosti. Což je samozřejmě, málo kdo to ví a
A je potřeba to lidem říkat, že jestliže někdo má nelegální zbraň a obává se, že by jaksi mohl nést trestně právní odpovědnost za to a už to nechce ten protiprávní stav udržovat, tak může tu zbraň prostě sebrat a odnést na nejbližší policii a tím se zbaví trestnosti. Takže to se udělalo, to pan doktor Mašek udělal, jak si jeho se osobně dotkla, nebo jako lékaře se ho dotkla ta střelba v roce 2019 v prosinci v ostravské nemocnici, kde jaksi člověk, který po úrazu hlavy se, tak říkají, zbláznil a žil v domněnce, že je onkologicky nemocný a že není léčen, přestože byl zdravý, tak si to šel vyřídit do nemocnice s tím, že mu neposkytují patřičnou péči a šel si to vyřídit s nelegálně drženou zbraní. Naštěstí ta zbraň byla víceméně amatérsky postavená jaksi z nefunkčního modelu slezu zbraně a zasekávala se mu, takže těch mrtvých nebylo tolik, kolik on původně plánoval. Tam, kdyby ta zbraň byla jako plně funkční, tak těch mrtvých mohlo být třeba pětkrát víc. Mm-hmm. Nicméně i ta tragédie byla dost velká na to, aby prostě tento poslanec nějakým způsobem se začal zabývat problematikou nelegální zbraní, což je velmi závažná problematika, která právě bude násobena tím ukončením konfliktu na Ukrajině. A právě třeba tento poslanec chtěl do toho nového zákona o zbraních dát ustanovení o tom, že odevzdané zbraně tyto propadají ve prospěch státu a pouze za určitých podmínek, které budou velice náročné a budou de facto jednou za život nebo něco podobného, nebo za velmi dlouhé období, by bylo možné, aby si ten člověk tu zbraň legalizoval, když ji odevzdá samozřejmě a když bude mít právo ji dále mít a bude mít ten zbrojní průkaz a bude bezúhonný a bude spolehlivý a tak dále. Dneska to dělá víceméně prakticky v každé novele zákone takzvaná zbraňová amnestie. Takže samozřejmě pan poslanec Mašek to chtěl tuto tu možnost zpřísnit, ale na druhou stranu chce nechat každému, aby mohl tu zbraň odevzdat ve chvíli, kdy usoudí, že už teda ten protiprávní stav nemá být. Vyloučit takovou tu věc, že prostě teď není amnestie, tak já se zbraně neodevzdávají. Ne, takže tady jde o to skutečně, aby prostě každý mohl tu nelegální zbraň odevzdat a nějakým způsobem to nebezpečí pro tu společnost, které v podobě té nelegální zbraně jak si tíká, tak aby zaniklo. Takže o tom to je a bohužel ani třeba tento návrh toho poslance Maška nebyl přijat, protože prostě asi jako protože je opoziční nebo protože prostě je od Babiše. Ano. A přestože byl naprosto vynikající, skutečně prospělo by to té bezpečnostní situaci a bylo by velmi nutné, aby tohle ustanovení tam bylo, protože v současné době, když někdo odevzdá tu zbraň, tak ten vlastnický vztah se nemění a on si může vysoudit zpátky, že? Mm-hmm. A jako není napsáno v zákoně, že zbraň, která byla odevzdaná v rámci projevu té účinné lítosti podle trestního zákoníku, propadá v prospěch státu. To tam psal ten doktor Mašek právě. Takže to tam chybí a takže tak tam tyhle rizika v tom, prostě, který nějakým způsobem poslanci chtěli odstranit, tak i prostě nebyly akceptovány. A říkám, ten ukrajinský problém nad námi visí a já si myslím, že přestože si lidé stěžují a vy na to právě poukazujete, že ta bezpečnostní situace není optimální, tak nás ty horší časy nás teprve čekají. Ona tomu napomáhá i policie. Já jsem se také dočetl, že za období posledních 3 let rapidně poklesla důvěra v policii České republiky, která před těma 3 lety byla ještě poměrně velmi vysoká. A za ty 3 roky se důvěra velmi a velmi poklesla a ty policisté dělají všechno proto, aby tomu napomáhali. Já vám řeknu příklad. Dočetl jsem se, že jeden člověk vyfotil, jestli nevím, jestli to bylo na Silvestra nebo na Vánoce, zkrátka vyfotil bandu Ukrajinců, kteří na ulici veřejně hajlovali. A on to vyfotil nebo natočil video a umístil to na internet s tím, že ironicky, že teda tohleto jsou naši přátelé a že nejsou fašisti. A přitom hajlovali. A teď si představ se, že ten člověk je policií obviněn za propagaci násilí a fašismu. Tak on to uveřejnil fotku Ukrajinců, kteří veřejně hajlovali v České republice, což je zákonem zakázáno. On na to upozornil a sám je stíhá.
No není to na hlavu, pane Pralický. To samozřejmě, jestli to tak je, tak to na hlavu je. Tam je potřeba, aby ten člověk měl dobré právní zastoupení, aby bylo jasné, že ten byť jeho ironický komentář byl skutečně ironií a byl skutečně jaksi kritikou toho těch fašistických projevů těch ukrajinských občanů. A samozřejmě je tam zase věc toho právního zastoupení jeho, aby někdo řešil, do jaké míry, jak, v jakém rozsahu jsou stíháni ti hajlující cizinci. Protože pochopitelně hajlování je jaksi trestné nejen pro občany České republiky, ale pro kohokoliv, kdo se tady vyskytuje. Je úplně jedno, jestli to je Němec, nebo Ukrajinec, nebo občan Spojených států. To znamená, samozřejmě je potřeba, aby policie České republiky konala ve vztahu k těm, kteří tu činnost provádí. A pochopitelně ve chvíli, kdy bude ten člověk dobře právně zastoupen a bude jasně zřejmé, že se nestotužňuje v tom svém příspěvku na sociálních sítích s tou činností, že to myslel skutečně ironicky, že to naopak byl podnět pro orgány činné v trestním řízení, aby konali v této věci. Takže pochopitelně by to mělo samozřejmě nějakým způsobem skončit a mělo by to skončit hlavně ostudou pro ty policajty, kteří se tím chtěli takto zabývat. Jo. Ale ono takových případů je víc. Naše občasná spolupracovnice Eva Hrušková, England si říká, tak ta byla napadená nějakým autem BMW, kdy jim tam dali něco výbušného na okno, rozbilo jim to okno, já nevím, co ještě, ona stačila vyfotit to auto, šla na policii a úplně dneska jsem poslouchal část jejího videa odpoledne, ale jenom část, protože ona má své rázný projev, který mě trošku vadí. No nicméně, fakta jsou nezvratná, ona si vyfotila to auto a policajti řekli, že s tím nemůžou nic dělat, že to auto je psané na člověka, který zemřel. No ne, tak jako ve chvíli, kdy dojde k trestnému činu, tak oni musí šetřit pachatele toho trestného činu a musí se pídit po tom, kdo to auto v současné době užívá. To znamená, oni musí nalézt toho pachatele bez ohledu na to, jestli to auto má nějakou registrační značku nebo bez ohledu na to, jestli je evidováno na zemřelého nebo na osobu, která třeba bude bezdomovcem. Takže je to samozřejmě o odboru stížností a napsání stížnosti. Je to o tom, aby si bohužel teda za své peníze najala dobrého právníka, který s tím pomůže, aby to bylo víceméně jaksi neopominutelné, to její podání. A v případě, že ta policie konat nebude, tak samozřejmě lze podat trestní oznámení, v daném případě nepochybně trestný čin poškození cizí věci. Po případě to může být nějaké obecné ohrožení, jestli to bylo za jízdy, jestli třeba nějakým způsobem ten útok na ní směřoval, tak aby třeba nezvládla vozidlo, aby někoho zabila. Ne, to bylo na jejím domě. To dal na něco na parapet tam dal. Já to přesně jasně, nevím, jenom jestli vím. To bylo tímto způsobem, tak nějakým způsobem poškození cizí věci rozhodně. A jestliže tam byl výbušný systém, tak je to samozřejmě neoprávněné nakládání s výbušninou. Psychická újma. Je to samozřejmě věc, jestli tam nedošlo k naplnění trestného činu na skutkové podstaty trestného činu nedovoleného zbrojování ze strany toho pachatele, je potřeba zkoumat, co tam vybuchlo, že jo, kde tu výbušninu sebral, přechovávání výbušnin je u nás trestným činem. Takže to všechno je potřeba nějakým způsobem shrnout, kvalifikovaně podat. Ta policie samozřejmě musí konat, ve chvíli, kdy konat nebude, je třeba si na ní stěžovat, třeba i podat na Generální inspekci bezpečnostních sborů stížnost a je potřeba samozřejmě informovat o státní zastupitelství. A protože ten člověk to většinou sám neumí, protože není právník, nebo není bývalý policista, není zpravodajský důstojník, to znamená, je potřeba si k tomu vzít tu právní pomoc, kterou bohužel teda zaplatí, nicméně té spravedlnosti se mu dostane a ve chvíli, kdy samozřejmě se povede to trestní řízení vůči tomu pachateli, tak může nárokovat veškeré ty škody, které mu vznikly s tím. Tak, vážení přátelé, můžete klást otázky i telefonovat na telefonní číslo, které jsem zapomněl předtím říct, do studia Beta 731 720 756. Já tady mám otázku, která přišla hned ze začátku našeho vysílání
od Pepy z Ostravy a je právě, pane Skalický, přesně o tom, o čem jsme se bavili, a to, že ten bezpečnostní výbor poslanecké sněmovny dostal z 50 stran, tady píše Pepa, on to bylo 55 stran a čitelných je pouze 17, ostatní jsou začerněné, tak se ptá, je tohle možné v normálním právním státě. Takže o tom jsme se tady rozsáhle, pane Pepo, z Ostravy bavili, ale jestli, pane Skalický, chcete ještě něco k tomu dodat? Ne, odpovím jednoznačně, prostě tohleto je jako nepředstavitelný v normálním státě, aby poslanci výboru pro bezpečnost dostali stránky Polity Ingoustem. To jako není to možný vůbec. Takže, protože nejsou dotazy, tak si budeme povídat o dalších problémech bezpečnostní situaci spolu. Pane Skalický, zajímá mě ještě jedna věc. A to je, to jsou důchodci. V současné době se stalo několikrát, že byli verbálně, a dočetl jsem se to na internetu, napadáni důchodci a byli označováni jako vyžírkové a užírači státních peněz. Já mám obavy z jedné věci, aby se toto je všechno schválně státem takhle, řekl bych, punktované, jo? Všechno dělají proto, aby se tady ta nenávist mezi jednotlivými vrstvami obyvatel zvětšila. Nemůže to vést k nějakému zvýšenému násilí proti důchodcům. Například v nějakém městě České republice tam genky 15-letých napadají starší lidi a dokonce si bodují napadení, například napadení 50-letého chlapa je 20 bodů, které on získá. Co na tohle říkáte? Že se tohle to děje? Samozřejmě policie je honí, to je pravda, ale že se to vůbec děje, gang 15-letých parchantů si boduje podle stáří, čím mladší člověk napadený, tím více bodů. No, jako je to skutečně o tom, že programem v rámci toho rozvratu té společnosti, ten globální organizovaný zločin, jeden z klíčových programů jeho je rozeštvání té společnosti. To znamená ta nenávist vůči mužů, vůči ženám, starších vůči mladým, to je, můžeme říct třeba těch, kteří podstoupili ten pokus tím takzvaným očkováním vůči těm, kteří nepodstoupili a naopak. Takže to je úmyslně, to je prostě, tak to má být, tak je to prostě o tom, aby ty lidi se nedokázali nikdy dohodnout, aby se nenáviděli, aby si škodili mezi sebou a tím pádem, aby platilo to rozděl a panuj. Že jo? To znamená, aby ta nadvláda víceméně mohla nerušeně pokračovat a ty lidi nějakým způsobem nebyli schopni spolu komunikovat. O tom to je a samozřejmě můžeme vždycky očekávat, že tam bude nějaká skrytá podpora těchto z těch gaunerů. Vždycky se v té společnosti najde příslušné procento lůzy, která tohle to bude páchat, bude k tomu mít nějakým způsobem sklony, když tam třeba budou loupeže, tak k tomu bude i nějaký majetkový prospěch, který z toho budou mít a podobné věci. Takže je to choroba této společnosti a dokud si lidi neuvědomí, proti čemu stojí a že tady prostě existuje nějaký organizovaný globální zločin, který prostě chce tu obecnou podobu a že oni se musí mezi sebou dohodnout a že důchodce opravdu není vyžírka, ale důchodce je ten, který si na ten svůj důchod naspořil tím, že pravidelně odváděl sociální pojistné. Takže je to o inteligenci těch lidí a o jejich vzdělání, o jejich schopnosti prostě pochopit fungování této společnosti a pochopit úmysly toho globálního organizovaného zločinu, který právě chce pravý opak a chce tu společnost nějakým způsobem rozeštvat. Tak a máme tady telefonát, takže dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, zdravím vás do studia, zdravím všechny posluchače, tady Věra, Severní Čechy. Mám dvě otázky. Chci se vrátit k té střelbě nešťastné. Chci se zeptat pana hosta, jestli bylo nutné, když policie tam zavřela vlastně vstupy do metra, jestli to teda tak bylo, protože jinak tam byla jenom ta cesta úzká, která vede ke Staromáku, takže tam ty lidi byli tak nějak hnaný koridorem, hnaný strachem.
A pak se chci zeptat ještě jednu věc. Když byl ten útočník na tom ochozu a schovával se za ten kamenej plůtek palisádovej, takovej to ohrazení prostě, a ti policisté tam teda na něj číhali, nemohli tam spustit nějakou docela takovou kulometážní palbu a dostat ho daleko dřív, než ho tam nechat jako pohybovat, jak se tam vlastně teda přesouval, pak se zvedal, pak se zase čopnul a se tam schovával. Tak jenom prostě mi to trošku nejde do hlavy, že to úplně nešlo třeba zkrátit, nebo ho chtěli dostat živýho, nebo nevím, co bylo zatím, že teda dobře tam sice na sebe, jak si na něj tam pokřikoval, aby tu střelbu směřoval k ním, ale v podstatě ho jakoby, podle mě, jestli ho nemohli sejmout dřív, no, tak nějak. Jasně, jasně, dobře. Je můj dotaz. No a s tím, že ty lidi tam, jako, já bych taky běžela do toho, jak si, do toho metra a napadlo by mě jet prvním metrem kamkoliv na jakoukoliv stranu nějaký stanice. Takže jenom je mi divný, jestli teda jim tam lidem zavřeli to metro, tak jako, tak se nedivím, protože tam moc není jakoby kam úniku. A nebo můžete na to náměstí a pak můžete přes řeku jako na most, ale tam jste furt na otevřeném prostranství v podstatě, takže trošku nepříjemný, no. Docela dost, to muselo být stresově nepříjemný. Tak se jenom chci zeptat takhle, no. Ano, pan Skalický, poslouchejte v rádiu, ano? Jinak děkuji. Je to pochybnost, kterou už jsem vznesl při minulém vysílání, když jsme měli krátce po té události, že si samozřejmě velmi vážím těch policistů, kteří zasahovali fyzicky proti tomu pachateli, protože riskovali život, nicméně nejsem úplně přesvědčen o tom, že to velení jak si to zvládlo úplně dobře, protože ten pachatel s tou dlouhou kulovou zbraní, ať už byl na tom ochozu, nebo aby byl třeba v okně někde, v nějaké sučeben, zabarikádovaný, zavřený, tak víceméně on měl ty potenciální oběti jako na dlani, kteří byli vyhnáni z té budovy na to prostranství. To znamená, tam bylo obrovské štěstí v té tragédii, že on s tou zbraní prakticky neuměl zacházet a že skutečně tam došlo z té dlouhé kulové zbraně ke zranění tří osob víceméně náhodnému, ale tam skutečně mohlo těch obětí být mnoho a mnoho. A bylo to dané pravděpodobně tím, že ta policie samozřejmě má nějaké nacvičené postupy a ty tam aplikovala a teď bude muset ty postupy, které aplikovala při tom vyklízení té budovy na to otevřené prostranství, ty bude muset asi přehodnotit podle mého názoru. Ale samozřejmě jak tam po bitvě je každý generál a ve chvíli, kdy ten velící důstojník rozhoduje v řádu vteřin, tak samozřejmě nám se to potom dobře kritizuje, když máme měsíc na rozmyšlenou. Že? Ale říkám, každopádně prostě z hlediska toho, že prostě ty zbraně nějakým způsobem umím a vím, co ta zbraň umí a co umí třeba vycvičená osoba s tou zbraní, tak říkám, že to je obrovské štěstí, že skutečně to byl student filozofické fakulty a ne třeba student vojenské školy nebo policista bývalý nebo současný. Takže to je k tomuhle tomu. Pokud jde o tu eliminaci toho střelce, ono to není jednoduché. Policista, který zasahuje, tak samozřejmě musí především chránit životy nezúčastněných osob, to znamená, nesmí se trefit vedle. A ta střela, kterou nějakým způsobem na toho pachatele vypálí, tak musí vědět, kde skončí, protože nemůže letět dál a ve městě třeba ještě zabít za kilometr někoho jiného. Jo, za to samozřejmě ten policista nese nějakou zodpovědnost a především za to nese morální zodpovědnost, to znamená, není možný nějakým způsobem prostě tak jako to vidíme třeba ve válečných filmech, prostě na toho pachatele prostě něco vykropit a něco poletí do něj a něco poletí třeba někam dál a někoho dalšího zabije. Takže to je ta střelba vůči na toho pachatele, pakliže ten policista není ohrožen přímo na životě, kdy samozřejmě střílí tak, aby nějakým způsobem to svoje ohrožení nebo ohrožení jiné osoby eliminoval, tak musí samozřejmě střílet při takovéhle akci na rozkaz. To znamená, musí nějakým způsobem mít povoleno nebo přikázáno toho pachatele eliminovat. A na to, aby se rozmístili policejní odstřelovači, na to nebyl moc čas. To znamená, já nevím, jestli tam už byli, nebo jestli byli rozmístěni, jestli ho měli na mušce,
anebo jestli nějakým způsobem teprve to rozměstňování, jak si pokračoval, protože musí od někud přijet, je to jako vysoká odbornost policejní, takže nejsou na každé služebně, pochopitelně, jejich vybavení není na každé služebně a musí najít vhodné místo. A samozřejmě to vhodné místo musí najít podle výsku toho pachatele. To znamená, že ten pachatel bude v nějakém okně v přízemí, tak budou muset si najít jiné místo. Ve chvíli, kdy byl na tom ochozu, tak by si hledali zase jiné místo. Je to o tom, že prostě ten profesionál musí nějakým způsobem si vytvořit podmínky pro to, aby toho pachatele eliminoval a přitom neohrozil další osoby, protože ty zbraně jsou velmi výkonné a pochopitelně ve chvíli, kdyby třeba minul, tak může dojít k úmrtí osoby třeba ve vzdálenosti 3 kilometrů. Takže jak upřímně řečeno k tomu postupu těch policistů, jak stříleli a jak nějakým způsobem de facto šetřili ty náboje v uvozovkách, tak tam opravdu nevidím jako problém, protože toho pachatele dostali do stresu, že to ukončil víceméně sám, že ta jeho situace začala být nějakým způsobem bezvýchodná a že buď by ho teda nějakým způsobem eliminovali ti, kteří byli venku, nebo by ho eliminovali ti, kteří ho pronásledovali v té budově. Ale je tam jako z hlediska těch budoucích zásahů, samozřejmě tento zásah už jako ten proběhl, a tak tam bych viděl skutečně prostě si lámat hlavu nad tím, kam budu vyklízet budovu a zda jí vůbec budu vyklízet tu budovu, nebo zda radši do každé té učebny dám nějakého policistu, abych ty lidi ochránil, protože skutečně ta osoba s tou dlouhou kulovou zbraní, ať by byla v oknech, nebo ať by byla na tom ochozu, tak ty lidi víceméně měla jako na dlani, a kdyby s těma zbraněma uměla zacházet, nebo s tou zbraní uměla zacházet, tak ta tragédie byla daleko horší. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, přeji hezký večer. Pro oběma, tady je Jura z Prahy, a já mám dotaz ohledně, jednak jsem teda teď, jak jsem poslouchal to, že tam ostřelovače, oni je dostali poměrně brzo na místo, protože tady pan Jiří Havel z Klánovic přeposílal video, kde bylo vidět, jak se snažili prostě v protější budově otevřít okno a měli ho už jakoby, ale ještě ani nestihli otevřít, on už zahodil pušku a zastřelil se, takže ostřelovači tam byli poměrně brzo. A já jsem se chtěl hlavně zeptat kvůli tady jakoby té střelbě v tom lese, protože tady je jako strašně podivných, co ta policie podávala za informace, to naprosto mě to jako vůbec nejde dohromady, takže já se jako nedivím, že lidi z toho jako jsou takový utrávení. Já jsem tady v místní skupině jako vyfasoval málem ban za to, že jsem jako teda ty v podstatě přepsal ty věci, které byly protichudný. A takže tam mě právě zarazilo to, já nevím, jestli právě pan Skalický, nebo jestli to byl pan Štefec, kdo říkal, že ty markanty, že ta zbraň je tak rozšířená, ta krátká zbraň, co byla použitá tady v těch Klánovicích, že ty markanty prostě nemuseli dávat naprostou jistotu, že je to tatáž zbraň, jako, takže jestli by se k tomuhle, protože tady pan Skalický říkal, že to přes prostě není možný, že to jako musí balistika jako by odhalit. Tak to jsou dva jako názory asi dvou odborníků a já bych chtěl k tomu nějaký komentář. Jako. Tak. Dobře, já bych jenom pane Juro dodal, než pan Skalický, co mi o přestávce říkala Soňa Zikmundová, která to sledovala velice pečlivě. On ten policejní důstojník, který o tom hovořil, tak řekl prý doslova, že výsledky balistických zkoušek ještě tu totožnost zbraně nepotvrdili. Takže to vypadá, že ještě nebyly dokončeny ty balistické zkoušky. No, protože tady v prvé řadě oni říkali, že ten telefon, že měli jakoby v těch podezřelých, že on tady měl zapnutý telefon, což mě jako připadalo částečně logický, ale pak nechápu, proč se nevykašlali na prověřování místních pejskařů a proč nešli rovnou na takový, který byli divný čísla, že nevím, nevím. Tak necháme mluvit pana Skalického, ano? No, ano, řeknu si to v rádiu, děkuju, zatím nashledanou. Já děkuju za otázky. Tam je problém v tom, že tato osoba až do těch oznámení těch dvou žen jaksi nebudila
pozornost, nebudila podezření. Jak řekla policie hned ten den té střelby, byl to pro policii nepopsaný list, nebyly tam přestupky, nebylo tam nic, tam skutečně prostě jediný problém, který tam byl, byl asi ten jeho duševní stav a o tom policie nevěděla, protože samozřejmě nikdo to neoznámil. Takže nebyl pravděpodobně prioritou při tom pátrání. Co se týče té balistiky, tak samozřejmě ta hromadná výroba zbraní, která je teď na těch velmi přesných strojích, tak stěžuje tu balistickou identifikaci, ale tam jde o to, že ta zbraň zanechává za prvé teda střelu, za druhé nezanechává nábojnici, a víceméně ty markanty, přestože to je jaksi v současné době už velmi podobné, to, co zanechá ten stejný typ zbraně, ať se dá třeba hodně třeba rozšířená pistole Glock nebo něco podobného, tak ve chvíli, kdy ta zbraň jaksi se chytí poměrně brzy, to znamená, není z ní vystříleno příliš mnoho, není z ní vystříleno třeba 500 rán, tak když se ty markanty samozřejmě nějakým způsobem tím opotřebením zbraně trošičku mění a ta průkaznost by byla nižší, tak se to dohledat dá. A já, co jsem slyšel, ty informace od policie, ale samozřejmě mohu se mýlit, ale co jsem slyšel, tak víceméně oni tu totožnost té zbraně potvrzují, že ta balistika jim vyšla. A říkám, je to znalecké pracoviště, to pražské OKTE, tam je těch lidí, je tam samozřejmě víc, je tam nějaký nadřízený, je tam nějaký ten technik, který to zpracovává a tak dále. To znamená, já nemám důvod to nedůvěřovat tomuto výstupu. Halo? Dobře, jdeme na jo, další. Jo, panu, já se omlouvám. Já jsem právě myslel, jdeme na další otázku. Dobrý den, zdravím vás i vašeho výborného hosta. Chtěl bych se zeptat pana Skalického, jaký má názor na současný trend požadavku na povinné psychotesty. A jakou účinnost od toho můžeme očekávat? Podle mého názoru se tím nevyřeší nic, protože ten, kdo chce vraždit, bude vraždit, nebo jsou tyto psychopati na takové úrovni inteligence, že těmito testy projdou. Popřípadě může zde hrát roli korupce u některých psychologů. Děkuji za odpověď, zdraví vás Richard Hoch. Já se i v odborné rovině, i na té odborné diskuzi mezi odborníky psychologii to vychází tak, že to skutečně smysl nemá. Jo, samozřejmě je možný, že nějaký psycholog zlatokop, který si myslí, že na tom vydělá peníze, tak to bude chtít, ale skuteční odborníci víceméně přiznávají, že to psychologické vyšetření je víceméně jaksi poměrně snadno jaksi obejitelné. Máme poměrně dost excesů v ozbrojených složkách. Měli jsme pana Kalivodu, že jo? Což byl bývalý policista, student policejní akademie, co vím. Pak máme v řadu sebevražd třeba u policistů. To znamená, ti lidé prostě, přestože prošli úspěšně psychotesty, přestože je jim věnována nějaká psychologická pozornost v rámci té služby v té ozbrojené složce, tak prostě to nefunguje. Jo? Víme to, že to nefunguje. Tam základní problém toho psychotestu je, že co máme ty případy, konkrétně třeba tohoto vraha, nebo co jsme měli případ uhersko-brodského vraha, tak ti lidé byli v době, kdy získávali ten zbrojní průkaz asi normální a pravděpodobně by bez problému těmi psychotesty prošli. Dokonce tento vrah byl výjimečně inteligentní, to znamená, že ten, kdyby jak si chtěl nějakým způsobem něco páchat, tak by si s těmi psychotesty velice snadno poradil. A k tomu vývoji nějakému tam došlo v průběhu doby. Jo, třeba konkrétně u toho, zmínil jsem toho ostravského vraha, ten vraždil teda nelegální zbraní, ale to byl člověk, který byl hodnocen jako naprosto normální a tam došlo ke změně zdravotního stavu po úrazu hlavy, kdy si sugeroval, že je onkologicky nemocný. Jo? Takže víceméně je to o tom, že ten psychotest prakticky jako je zaprvé jaksi obejitelný tím, když ten uchazeč je dostatečně inteligentní. Ten stav té mysli toho člověka se samozřejmě může vyvinout, může se změnit, to znamená, ten psycholog řekne, že ano, prochází dneska, ale zítra už to být pravda nemusí. A
Další věc je, že ten psycholog není schopen nasimulovat nějakou krizovou situaci. To znamená, on nezjistí, jak ten člověk jedná v době, kdy požije alkohol, protože samozřejmě ten psycholog nemůže to psychologické vyšetření směřovat na to, že tam toho člověka opije nebo mu píchne nějaké omamné látky. Takže pochopitelně on neví, jak se bude chovat třeba pod vlivem alkoholu nebo omamných látek. On neví, jak se bude chovat ten člověk v nějaké osobní krizi, když třeba ztratí zaměstnání nebo ztratí partnera, protože pochopitelně tuto situaci ten psycholog v žádném případě není schopen simulovat. Takže tam to možné selhání toho člověka v nějaké krizové situaci ten psychotest nemůže objevit vůbec, jo? Protože pochopitelně ta situace tam není a ty metody, které ty psychologové používají, třeba aby vyvolali jakýsi stres, no tak to je víceméně jaksi bagatelní vůči tomu třeba, co to člověka může v životě potkat, že vyhodí z práce, seberou mu barák a něco všecko a potom třeba nějakým způsobem psychicky selže v této situaci. Takže psychotesty jako smysl to nemá. V současné době, ve chvíli, kdy má ten lékař, který posuzuje toho uchazeče, má sebemenší pochybnost o jeho zdravotním stavu, tak si může vyžádat jakékoliv vyšetření, počínaje kardiologem a končí tím psychologem nebo psychiatrem. A teprve na základě těchto vyšetření on rozhoduje s konečnou platností. To znamená, ve chvíli tam ta pochybnost jakákoliv je o psychickém zdraví, tak pochopitelně ta možnost tam je. Ale ty obligatorní povinné psychotesty samozřejmě žádný smysl nemají. Tam je potřeba, aby rozhodoval ten obvodní lékař, který toho člověka zná nejlépe, který má jeho veškerou zdravotní dokumentaci prakticky od jeho narození až po ten úmrtní list, že jo? Takže má tam úplně všechno a ví, co toho člověka kdy potkalo a podle toho může zaměřit ta odborná vyšetření, ať už se jedná o fyzický nebo o ten duševní stav. Tak a teď tady mám velice zajímavý dotaz. Jak dopadl myslivenský zákon? Je stále zakázán lov lukem? Posluchačka z Moravy se ptá. Myslivenský zákon ještě nebyl projednán. To znamená, a jako lov lukem tam je, v tom mysliveckém zákoně je tam navržen, ale ještě to není schváleno, to znamená, čekáme, jak to dopadne v poslanské sněmovně. Já upřímně řečeno nejsem fanda lovu lukem, protože já osobně teda sám se přiznám, že nelovím, protože nemám potřebu zabíjet zvířata, byť chápu význam myslivosti a potřeby regulace a tak dále, ale nechávám to jiným, protože mě to opravdu radost nedělá někomu ubližovat nebo nějakému zvířeti ubližovat. A pochopitelně ve chvíli, kdy má dojít k usmrcení toho zvířete, tak by to mělo dojít k tomu co nejhumánnějším způsobem, to znamená, vidím třeba v mysliveckém zákoně ty minimální energie pro tu kterou zvěř, tak tam vidím jako poměrně odůvodněnou a lovit lukem je to samozřejmě hezký jako sport nějaký, ale střílet ten šíp do toho zvířete a trápit jej s tím, že teda bude nějakým způsobem umírat delší dobu a podobné věci, tak to vidím jako takový trošku návrat zpět k nějakému tomu středověku a tak dále, kdy prostě ta citlivost těch lidí byla nižší, jo, a osobně bych to v životě nenavrhnul, teda samozřejmě. Takže v podstatě ten lov lukem je zakázán v současné době. V současné době není povolen, je tam dokonce ten myslivecký zákon přesně určuje, jakou zbraní se má to zvíře lovit, jako jelen, srnec a tak dále, a jakou má mít tlustivou energii, předepisuje dlouhou kulovou zbraň nebo dlouhou brokovou zbraň, dlouhou, nesmí se u nás lovit třeba pistolí nebo revolverem, ale vím o tom, že je připravována novela, kde ten lov lukem je zmíněn, kde je připuštěn, budou k tomu nějaké zkoušky, které by samozřejmě měly ověřit schopnost toho budoucího lovce nějak s tím lukem zacházet, ale říkám, s ohledem na ústěvou energii, nebo na tu, ne ústěvou, to je to, nemá ústí hlavně ten luk, ale na energii toho šípu a na ty schopnosti těch střelců, kteří samozřejmě nebudou všichni nejkvalitnější, nebudou to všichni mistři světa, tak se obávám prostě, že to přinese zvěři utrpení a nemyslím si, že je potřeba týrat zvířata. Tak ještě jednou Pepa z Ostravy se ptá tady,
Nemůže být práh psychiky poničení i tím, že v televizi je násilí od rána do večera, taky počítačové hry, kde se zabíjí jak na běžícím pásu. Lidé jsou k násilí otupeni už od dětství. Ptá se Pepa, jestli to taky ten zvrat není i tímto způsobený. Já si nemyslím, to násilí víceméně máme od řeckého divadla klasického, tam taky se umíralo, že jo, na jevišti, ale já si nemyslím, že to je v tom, že to je násilí je nám vyjevováno, i když samozřejmě je toho hodně, jo, je prostě těch vražd v televizi moc a těch počítačových her je také moc na téma umírání. Ale spíš si myslím, že tam dochází v psychice ke stírání toho snu a reality. To znamená, já tady spíš vidím problém v tom, že existují jaksi programy, nebo existuje takzvaná virtuální realita, kde ten člověk nějakým způsobem se může představovat jako něco jiného a může nějakým způsobem v tom počítačovém světě existovat jako někdo úplně jiný, a pochopitelně může tam třeba i zabíjet nebo být zabíjen. A protože to v počítačovém světě, tak samozřejmě ťuknutím jaksi nějaké klávesnice zase ožije a tak dále. A tady vidím ten problém, že ty lidi se můžou do toho vžít natolik, že se setře ten rozdíl mezi tím, co vidím v televizi a vím, že to je umění nebo pseudoumění a ten život, že je prostě jiný, protože v tom životě se prostě halt už neobživne, když někdo umře, ale bohužel prostě v tom virtuálním světě tam si můžu zaplatit 20 životů nebo 50 životů nebo 100 životů, když mám peníze a jedu dál. Jo? A že pochopitelně to setření toho, té reality a toho snu, které nějakým způsobem, nebo těch představ, které můžou být i chorobné, tak to stírání, jak si ta naše společnost podporuje. Jo? To je třeba, já velice vždycky si vzpomenu na to, že problém třeba pohlaví. Jo? Já mám pohlaví mužské, někdo má pohlaví ženské, ale žádné jiné pohlaví není. Jo? A teďka někdo si vsugerovává, že má nějaké 35. pohlaví, že jo? Nebo něco podobného. Samozřejmě nic takového není. Prostě buď má chromozom XX nebo má chromozom XY. A každá ordinace, která má laboratoř, mu řekne, jaké má pohlaví, kdyby náhodou to nevěděl. A žije v nějaké virtuální realitě, v nějakém snu, v nějakém přeludu, že je něco. Jo? A to samozřejmě se může přenášet právě i do toho prostě, kolikrát můžu umřít a kolikrát můžu obživnout a podobně. No, samozřejmě ve chvíli, kdy dojde na tu skutečnost, na to, že prostě někdo někoho zabije autem nebo cihlou nebo nějakým klackem, nebo ho utopí ve vodě, no tak ten člověk už prostě neobživne a pak je z toho třeba velký údiv, že neobživne, že jo? Protože prostě v těch hrách a v té virtuální realitě a v té televizi prostě ten jeden herec prostě hraje v 5 detektivkách a vždycky obživne, byť ho tam 3x zabili, že jo. Takže to je ten, spíš bych viděl, že to problém té psychiky těch lidí, než toho stvárnění v té televizi, že ten člověk prostě není schopen reagovat na to, že toto je fikce a toto je realita. Tak poslední dotaz ode mě, protože se nám blíží konec vysílání. Pane Skalický, krátkosti. Vy jste tady už řekl, že nás nečeká nic dobrého, protože jakmile skončí válka na Ukrajině, tak se tady to násilí zvedne. Takže poslední taková, řekl bych, rada našim posluchačům, jak by se měli chovat, jak by se měli chránit. Říkáme to stále dokola. To znamená pasivní zabezpečení, mříže, dveře, kamerový systém, abych viděl, co se děje. To znamená samozřejmě nějakým způsobem hlídat. Co se týče osobní bezpečnosti, kdo může, kdo na to má psychicky, zdravotně, tak krátkou střelnou zbraň asi pro osobní ochranu, že jo. Vážit si sousedů, kteří tu krátkou střelnou zbraň mají, nebo mají třeba dlouhou střelnou zbraň, to znamená nějakým způsobem dohodnout se ze sousedy na to, že když se něco bude dít, tak něco,
Když odcházím do práce, mám souseda, který je třeba v důchodu, to je zase důvod, prostě, proč si váží důchodců, kteří jsou doma, ten mi koukne na ten můj majetek, jestli se mi něco neděje s domem, jestli se mi něco neděje s autem. Prostě je to o tom skutečně najít cestu k sobě, najít nějakým způsobem prostě vytvářet si nějaké komunity, které se podpoří, kterým nebude jedno, co se děje, kteří si všimnou toho, že se na místě vyskytuje někdo, kdo tam nemá co dělat, kdo má nějaké podivné chování, kdo si typuje třeba, v jakém bytě se svítí, v jakém bytě se nesvítí. Říkám, ale je to skutečně o tom prostě maximálně komplikovat ty útoky na ten svůj majetek, to znamená mříže, zabezpečovací systémy, kamery. No a pochopitelně je to, jaksi ode mě je to potupné, že tohle s to lidem říkám, ale protože samozřejmě jsou občané České republiky a měli by prostě mít všechna práva, včetně toho, že si můžou jít, kdy chtějí, kam chtějí, tak samozřejmě tato doba tomu nepřeje a měli by skutečně pečlivě zvažovat, do jakých míst, v jakou dobu se vydají. Ano, ano. A pakliže se tam vydají, tak samozřejmě by se neměli vydávat sami. Měli by třeba tam jít s někým, kdo je ozbrojen, když je to nějaký rizikový místo. Měli by zvažovat, jestli tam musí jít za každou cenu, jestli třeba se musí zúčastnit té zábavy. To je samozřejmě ve chvíli, kdy jdu na zábavu, piju tam alkohol, nemohu být ozbrojen. To znamená, to se vzájemně vylučuje. To znamená, že je to o tom prostě zase domluvit se třeba s někým, kdo pro mě tam přijede, kdo nepožije alkohol, kdo bude ozbrojen, protože nepožije alkohol, bude mít to auto nějakým způsobem přes to nebezpečné území, které je nějakým způsobem vyhlášené, že tam třeba nějaká tlupa nebo něco podobného, tak mě převeze ve vozidle. Takže je to skutečně o tom se zamýšlet nad tím, co se děje, nebýt lhostejný ani k těm duševním poruchám našich blízkých, samozřejmě, který můžou vyústit tu tragédii. Já si myslím, že paní maminka toho pachatele si vyčítá třeba, že včas nezvedla telefon někdy, že jo. A nechtěl bych v žádném případě být její kůži. Takže je to o tom prostě skutečně prostě koukat se kolem sebe a hledat si ty drobné komunity v těch vesnicích a v městečkách, které nějakým způsobem budou soudržné a které nějaké, kde ty lidi se budou moc zájemně o sebe opřít. Jo? A bude to nejen v té bezpečnosti, bude to třeba i v těch otázkách nějakého samozásobení nebo energií nebo něčeho podobného, nějaké vzájemné pomoci, až ta situace bude ještě daleko horší díky tomu, co nám tady vládne. Takže je prostě zanechat sousedských sporů, zanechat prostě nějakých svárů a stmelit prostě vesnice, stmelit městečka a držet prostě pohromadě, držet pospolu a hlídat si děti, hlídat si prostě osoby, které jsou už slabší, jsou třeba přestárlé, už se tam u nich projevuje nějaká stařecká demence nebo něco podobného, to znamená, mohli by se stát obětí nějakých ať už lupičů nebo podvodníků s něčím, který by jim vnikli do bytu, něco vykradli, tak zase se dívat, jestli třeba někdo u té sousedky, babičky nezvoní, kdo tam nemá co dělat a včas se tam objevit a tak dále. Prostě vzájemně si pomáhat, je to o tom nějakým způsobem prostě nebýt lhostejný. No. Tak, já vám děkuju za rady našim posluchačům a vůbec lidem České republice. Děkuji vám, že jste si udělal na nás čas, pane Skalický. Bylo to skvělé, jako vždycky. A zase za nějaký čas, až anebo když by se něco náhodou, nedej bože, přihodilo, tak si zase ozvu a uděláme si podobný pořad. Takže já děkuji vám za pozvání, posluchačům děkuji za jejich trpělivost a těším se někdy na shledanou. Já taky se těším na slyšenou a dobrou noc. Dobrou noc. Vážení posluchači, tak to byl dnešní skvělý host Jan Skalický a zítra od 19. hodiny tady budu mít Pepu Skálu, protože ten o svůj pořad přišel díky tomu, že jsem onemocněl. Takže jsme se domluvili na příští týden, na příští čtvrtek, to znamená na zítřek od 19 hodin, takže vy, kdo rádi posloucháte názory Josefa Skály, tak si ten pořad nechte ujít. Ode mne ze studia Beta je to také všechno, já vám přeji dobrou noc a hezky se vyspěte.